a uděláte si i ten tvar, jaký budete válet. Budeme válet obdélník, tak si uděláme obdélník, nebudeme si dělat čtverec, protože by nám to pak neustále to válení šlo do čtverce. Takže si uděláme obdélník a začneme válet. Jak zase od středu ke krajům. Tak jak vidíte, hezky se nám rozvalujete lína do dálky. Je sice dost tuhá, kde je špatně válet, ale o to je to lepší, protože když ji budeme pak chtít stavět, aby jsme z toho mohli udělat ten obvod toho hrnku, tak to bude nám lépe držet. Můžu ještě jednou otočit. Vidíte, že se nám ta hlína přilepuje i k tomu hadru. A o to víc by se přilepila k tomu stolu, k tomu igelitu. Takže by se nám pak ta hlína potrhala. Mám plat vyvalený. Položím si na to pro toho nejkrásnějšího místa svůj plánek. Okrajuji tady tu stěnu tak, mírně skosenou, protože to pak budeme potřebovat přilepení. Tak. Opatrně. Trošku si ho posunu. Tak. Super. Hlínu otočím. A to stejné udělám i na druhé straně. Máme plat uříznutý. Jak vidíte, tak tady máme takhle mírně skosený. Tady to máme taky mírně skosený a máme toho skosený na druhou stranu. Takže když to teď dáme k sobě, tak se ta skosení potkají. Necháme to chvilku takhle, ať se ta hlína zvykne na tvar. Připravíme si šlikr. Tak a tady tyto stránky si musíme mírně nařezat, navroubkovat a teď tam dáme šlikr, dáme si štěteček a dáme tam šlikr. Přiložíme k sobě. A zamáčkneme. Jak zvenku, tak i zevnitř to hezky zahledí. To můžu i vzít nožíkem, takhle hezky zamaskovat. A aby ten, co uvidí hrnek, tak aby nepoznal vůbec, kde byl spojovaný. Tam si třeba můžu vzít i nějakou špařku. A můžu to hezky zatřít, tak aby vůbec nebylo poznat, kde byla spárka. Tak, máme udělaný válec. Teď je potřeba udělat ještě. Tak, položím si hrnek na to. Hezky si ho upravím tak, aby bylo. Hezky do kulata, nebo do toho tvaru, jak chci, a odkreslím si ho. Ten zbytek líny zase oddělám. Ono se nám sice teď dno přilepilo, a my si ho odlepíme. A zase kolem dokola navroubkujeme, aby jsme tam mohli pak dát šlikr a dobře se nám spojilo. Obkváno. Dáme šlikr. Jistotu navroubkovat i spodek nádoby. Když přitisknu.
na dno, opravím ty stěny na dno a ne kolem dna. Je to důležitý, protože takhle tu stěnu s tím dnem hezky spojíme. Můžeme to vlastně takhle jakoby zamazat. Vůbec nebude poznat, že jsme tam nějaký dny přidělávali. Pokud bychom to dělali opačně, ve chvíli, kdyby nám dno schnulo rychleji nebo pomaleji než ty stěny, tak buď by se nám stěny potrhaly, ve chvíli, kdyby nám schlo dno pomaleji, anebo naopak by se nám dno oddělilo od stěn. Mám tady takovou nádobu, kde se přesně toto stalo. Tady je to hezky vidět, tady bylo udělané dno a kolem dokola byly udělané stěny. A jak schlo dno a stěny trošku jinak, jinou rychlostí, tak se oddělily a tudy by nám protýkala voda nebo čaj, nebo co bychom v tom hrnku měli. Tak. Teď už jenom zaretušujeme. Zase můžeme vzít nějakou špachtličku a zaretušovat hezky dno. Zevnitř si uděláme takovýho hada. Poměrně tenkýho, nemusí být moc tlustej. A teď uděláme to, že toho hádka úplně celýho namočíme do vody. Takže já si ho takhle namočím do vody. Tak. Ona ta hlína tím změkne. Já si ho tady chvilku nechám. A vezmeme si takovou špachtličku, která má na konci takovou bakulku. A tou budeme si pomáhat toho hádka dávat dovnitř. Tak, hezky jsme ho tam takhle narvali. Takže je hezky mezi stěnou a dnem. A udělá nám to dno takový jako přechod ze dna na stěnu, takový do kulata, ne do skosena.